Tak kapr, hej, tam bych chtěl skočit a zebrat něco. Za 5 korun. Ty vědě se na ty svíně. 5 korun a dám na to nějaké sradlo? Jo, tak... Vidíš to? Jak to ty vole! Ty vole! Jaké bomby, že? Ty kočeny, jak to... Kolik se tam ani nevejdou. Přes ty ryby. Oni chodí po těch kaprach, ne? No skoro jo. Zal se zase chytat ty kapry, já jdu do pesku, vole. Ale jim to nevím, co je. Zbeta, vole. To se tam dělá respekt, vole. Kačena. To je největší zažitek ze zoo, kapry na kapry. Jo no, to co jsme mohli vidět venku, že? Už pora někam. Já to seru, to je masakr. Tyhle, to je kaprek svíně tam ten, ale. Které táhle si tam kachne? To byl kačer, jakýsi, nevím. Nebo to jsou všechno kachny? To jsou kačeři, ne, s těma modrýma hlavama. Určitě. Ne, tam je nějaký malý, viděla jsi? Taky malý kapr nějaký. Ty jako neprotáhneš, že? Jak to všechno za něma. Škoda, že to není v tom ústravě tady to. V Humor chodili každý víkend, že? Zaporaží kapři, ty jo. Tak asi jde.